Čau. Ahoj. Čau, tak to. Dobře. Přesně vím, co potřebuješ. Takže. Takže, cvičení ze série PLS Rails, takzvaných izometrických kontrakcích v různých rozsazích. Tentokrát cvik, který nám bude pomáhat s ramenem. Je to cvičení, které se nazývá Shoulder Sleeper. Hodně proslavené ve světě baseballu, ale určitě z něho může benefitovat každý. Takže pojďme se podívat, jak na to. Láďo, pojď prosím na zem. Tak, Láďa bude pracovat tady na tom spodním rameni. Určitě už důležitý ten setup, kdy Láďa chce být rovnej, rovné záda, zpevněný, rameno má před sebou, rameno pod sebou, určitě mu nechce vyjíždět někde nahoru. Tak a teď ukážeme si ty dvě základní kontrakce, ve kterých budeme pracovat. První bude, že Láďa půjde ramenem dolů, kam až to půjde. A ta první kontrakce 10-sekundová, nebo ta práce, bude, kdy Láďa bude tlačit rukou nahoru, ale ta ruka, kterou se drží, bude tlačit dolů. Takže tam vytvoří takový tlak. Je to opravdu zase na 100%. Láďa musí být všude zpevněný. Zkusíme teda, jo Láďa, takže ty půjdeš trošku níž tady. Tady ta ruka chce jít tam, tady ta ruka ji zabraňuje. Tak jdeme, 10 sekund. To je ano, těžké dýchání, práce na 100%. Trošku to přetočíme, 3, 2, 1. Čas, super, tohle byl první rozsah, nebo první kontrakce, ta druhá bude, že Láďo, ty budeš se snažit tou rukou sám dostat co nejblíž k zemi, sám svoji vlastní vůli, jo, takže půjdeš zase. 3, 2, 1, jdeme, hop, a jdeš co nejníž dolů, co nejblíž k zemi, ale držíš, zároveň držíš to nastavení, jo, nesmíme tady nikde kompenzovat. 3, 2, 1, 100%. Tak, tohle jsou PLS and Rails na ramena.